v rámci té kvalifikace. Takže Sabina Fajtová ze Slovinska, ta má letos zaběhnuto 23:34. Tady vidíme dáma, která v loni na mistrovství světa předváděla skvělé výkony. Vedle ní je Nana Jakobová ze Španělska. 23:39 má Jakobová zaběhnuto. Tedy nejlepší výsledek v rámci celé sezóny do 23:43 v tuto chvíli, tak 23:39 je ten nový nejlepší čas. Tam to bylo čas z kvalifikace o 40 horší než její osobní maximum. Liza Majerová 22:87, to je samozřejmě závodnice, která patří mezi spolufavoritky. Tak já se těším. Ano, já vidím, kluci, že tady jásáte, takže třetí pokus, a teď už to řeknu správně, Vítězslav Veselý. Třetím pokusem zachránil ten postup do finále a 84-82, dokonce nejlepší letošní jeho výkon o více než metr, takže je to paráda. Vítě je ve finále, takže ještě budeme držet palce našim dalším dvou borcům ve skupině B. Ale bylo to napětí teda. Dlouho to trvalo, než se palce tam ze Štěpánem, říkáme, to už musí být. Dneska se nám prostě daří ve většině disciplín předvádíme super postupy, takže si myslím, že dnešní den pro českou atletiku dopadl skvěle. Být deseti bojaři mohli na tom být líp, to je pravda, ale myslím si, že teprve tam zakládáme tu novou éru těch našich deseti bojařů a musí sbírat ty zkušenosti a třeba nás ještě překvapí. Satano, Tessa van Reggenová z Nizozemska, mimochodem letošní šampionka, vypadá to, že Daphne Šiprsová vynechávala, tedy nizozemská šampionka, že vynechávala dvoustovku i při nizozemském šampionátu, soustředí se pouze na stovku a je to bývalá sedmibojařka. No a teď už je tady všech připraveno, znovu připomínám, stejný postupový klíč je jako u prvního semifinále, tedy dvě nejrychlejší postupují napřímo a pak dvě další postupují s časem. Ten čas na postup je v tuto chvíli 23:14, to jsou ty dva časy, které jsou zatím nejlepší za prvním a druhým místem. Tak opět všechno v pořádku. Velmi dobře vyběhla Dina Asher-Smithová z Velké Británie, ta má zaběhnuto v této sezóně 22:72, dokonce v jejím podání, pokud nebude vypouštět závěr, to klidně může jít pod 23 sekund, což je čas, o kterém se mnoha závodnicím zdá, tak ona bude samozřejmě první, druhá nizozemka, nizozemská reprezentantka Tessa van Reggenová postupuje do finále a tenhle ten čas 22:57, no tak to je hodně dobré, vzpomeňme, že před chvílí Gina Lickenkemperová běžela 22:90, už to samo o sobě bylo parádní. Jamie Samuelová, sezónní maximum 23:02, no tak 22:57, konečně se to dostává k těm časům, které jsme čekali a ve které jsme doufali. Diváci, kteří přišli dopoledne, tak o tyhle ty časy de facto přišli. Nicméně mají tady možnost vidět Tessu van Reggenovou a Dinu Asher-Smithovou, které postupují napřímo. Jejich časy jsou 22:57 a 22:95 v podání zemky. Líza Majerová 23:06, tak ta má šanci postupu, nicméně Mujinda Kambunjiová ze Švýcarska, ta nakonec startovat mezi finalistkami nebude, protože její čas už je horší než 23:14, který má Jody Williamsová. Zatím Jody Williamsová je tedy tou poslední postupující na čas, protože je čas 23:16 Marie Belibasakijové z Řecka, ten už je de facto překonán Lízou Majerovou, nejen tedy její předcházející kolegyní a soupeřkou Jody Williamsou, ale tedy i v tuto chvíli Lízou Majerovou 23:06. Ještě nás čeká jeden...